Ladíte Impulzový Honza Eba už od pěti s váma na vlnách Rádia Impuls, aniž bychom ho kdykoliv předtím znali. 20 minut před vysíláním přišel za náma do studia, potřásl si s náma ruku, potykal, představil se, vykouzlil milý úsměv. Řekl, a my jsme okouzleni. Já jsem Lukáš a my jsme měli velkou radost, že jsme Lukáše Příkazského mohli poznat takhle dřív než ostatní. Ahoj. Ahoj, dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Já musím říct ještě intro našim posluchačům. Já si tě pamatuju jako nadporučíka Robina Lupínka ze seriálu Rapl. Asi jedna z nejznámějších rolí. Z tvé filmografie vyberu třeba Nestydu nebo Sedmerokrkavců a nejnovější Případ mrtvého neboštíka. O tom budeme taky ještě v dnešní hodince mluvit. Sympatický třicátník, rodák ze Strážnice a novopečený otec je dneska hostem Impulzových. No, to jsem já. Což to ty, tak je to správně. Tak první odškrtnuto. V kolik jsi odešel z domova? To je dnešní téma dne, ptáme se posluchačů od rána. Vstával jsem za 5:05 a ve čtvrt jsem odjížděl taxíkem k vám. Takhle jsem to taky možná myslel, ale mám na mysli, v kolik jsi odešel domova, když ti bylo třeba 18. V kolika letech? V kolika letech jsem odešel z domova? Já jsem odešel z domova v 15, respektive vždycky na 5 dní, protože jsem studoval konzervatoř v Brně, takže jsem odjížděl na Inter a pak jsem se tam vždycky na víkend vracel. Takže od 15 jsem vlastně takhle z hnízda. Jak se ti dneska vstávalo do studia? Skvěle, protože náš malej syn, tím toho zdravím, i Verunku zdravím, moji budoucí manželku, tak ten má ten režim svůj nastavený, takže dokáže klidně vstát i třeba 6:30, ale dneska byl dobrý, dneska to bylo ve 6:45 až. A teď ještě krátce, v kolik běžně začíná tvůj den? No teďka poslední rok asi takhle tak nějak. Kvůli malýmu je to úplně jasné. Ocenil jsi zkušenosti ze seriálu Rapl v běžném životě? Wow. Jestli jsi mě ocenil? No jestli se z tebe stal detektiv prostě. Jestli dokážeš vyčmukat kde co a kde koho. Snažím se to jako nepřenášet, nebo ty zkušenosti, které jsem nabil hraním detektiva, tak jestli bych třeba někomu dokázal dát křížový výslech. Ano, ano, tak. No. Třeba nastávající ženě. Nedávám jí. Ale myslím, že jednou jsem se tak jako, nebo jak to říct lépe, dokážu se asi lidí jako zeptat tak záludně, aby mi odpověděli na některé otázky, ale snažím se to nepraktikovat samozřejmě. Ty jsi rodák z Jižní Moravy. Mm-hmm. Nejvíc času trávíš v hlavním městě. Kde se cítíš jako doma? Tak teď, já jsem musel udělat trvalý bydliště v Praze kvůli modrým zónám. Takže teď jsem v uvozovkách řečeno doma v Podolí, ale když přijedu na Moravu, tak samozřejmě během pár hodin to na vás dýchne, že jo, a jsem doma ve Strážnici. No. Moravu si každý spojuje s vínem, já se teď přiznám, že jsem milovník bílého vína. Povedlo se mi vyčmuchat detektivně, že máte rodinnou vinici. Jaké druhý vín pěstujete? Aha, máme rodinnou vinici, taková menší, aby si to posluchači dokázali představit, tak abych nekecal, protože ona je to možná už teďka trošku jinak, jak tam moc nejsem, tak nevím, jaká je aktuální počet hlav, což je že, ten kmínek toho té vinné révy, tak já vždycky říkám, že máme, že náš vinohrad má velikost 700 hlav. Ale to je docela veliký, ne? To je právě, to se zdá. Z toho se pár lahví Rizlinku dá udělat. Dá, ale není to tak, že by z toho bylo jako, já nevím, 15 000 litrů vína, samozřejmě. Je to víceméně pro potřebu té rodiny širší a tak dále. On se o to stará můj táta teďka a horní část toho vinohradu pronajal kamarádovi, aby se o to staral, protože ona je to jako dost práce, že jo? Každý roční období nějaká činnost na tom vinohradu, aby se nějaká úroda podařila. Má to nějaký speciální druh, třeba Příkazské modré? To nemáme, ale jak jsi se ptal na ty odrůdy, tak já mám pocit, že tam je určitě Frankovka, je jeden dlouhý řádek Frankovky, pak je tam takzvaný Rýňák. Na tom si myslím, že si táta i zakládá dost, že tu odrůdu má rád. A pak jsou ty, co jsou pronajatý tomu kamarádovi a tam mám pocit, že je nějaký Sauvignon a
a muškát moravský, okay. Ale on z toho červeného vína, že frankovka je strašně vlastně kyselá, tak on z toho dělá rosé. Ok, ano, a to je nejlepší. Jedeme tam. Jedeme rozhodně. Myslím si, že se nás nalákal na jarní výlet. Za mikrofonem už je i Marek. Ahoj. Lukáši, můžu po brněnsku, budeš mi rozumět? Budu. Řekni nám nějakou veselou historku, nějaké lochec, co jste tam v na konzervatoři v Triu, co jste tam zažili? Tak já nedokážu to asi úplně takhle v tom Hantecu, ale chtěl jsem říct, že Trio bylo, to bylo krásné setkání s tímhle restauračním zařízením, protože jsem se v Triu naučil hrát šipky, 501, masterku už docela dobře a stolní fotbálek. A pojďme si říct, to jsou všechno věci, které se člověku do života velmi hodí. No, tak. Hodí se. A co tvoje pendlování Praha-Brno? Pod jedničce. No teď je to lepší, ale protože zmizely všechny zátarasy, že jo? Lepší, jo, já tady koukám do té svojí dopravy, no nic. Nebude to, já se snažím moc nejezdit. Včera měl premiéru v kinech film Případ mrtvého neboštíka, kde hraješ, můžeš nám říct, o čem je? Já teda mám napsáno komedie, ale občas to ten herec vnímá jinak. Ne, je to komedie. Jo, hurá. Je to komedie, určitě. Dokonce Miloš Schmidtmajer, který to režíroval a zároveň je producentem toho snímku, tak říká, že to je jako parodie. On to vlastně i ten scénárista Lumír Holčák, tak to tak i myslel. A co hraju? Nebo jak to zněla ta otázka? Nebo o čem to je? O čem film je přesně tak. O čem to je? No, tím, že je to parodie, tak je to takový, tak to odkazuje tak na spoustu kriminálek, abych to řekl úplně jako polopatisticky nebo polopatě, tak ten film vlastně, nebo ten Miloš chtěl natočit snímek, protože těch kriminálek je prej strašně moc, pořád se nějaký síle, že lidi na to chtějí koukat, tak aby jsme to trošičku odlehčili, nebo on to chtěl odlehčit, tak vlastně vznikla takováhle parodie, nebo no. Lukáš, o tom to je vlastně. Lukáš, no. Já když jsem nic nechci prozrazovat. Viděl upoutávku, tak mi se zdálo, jako kdyby se chvilkama koukal na Čtyři vraždy stačí, Drahoušku. Je to možný, že to v tom je, ono to totiž není jako úplně, nebo já aspoň, když jsem to viděl ten film a když jsem četl ten scénář, tak jsem to tam neviděl jako konkrétně nějak, jo? Jak kdyby byly třeba žhavé výstřely, legendární věc, samozřejmě určitě všichni ví a ten, kdo neví, jak to pustí, protože to boží, oba díly, tak jsou vlastně o tom, že vy musíte znát ty hollywoodské věci, ty slavné filmy, aby jste pochopili tu parodii, že? Nerozumím. Když to tady se to tak pohybuje jako kolem, on tam ten příběh je, tam já sám jsem teď trošičku zmatený, protože když jsem to viděl, když jsem to četl, tak tam je tolik jako v uvozovkách mrtvol a všechno jde dohromady, že je to vlastně ve finále i jako složitý ten příběh, ale je tam. Ok, herec Lukáš Příkazký, bavíme se o filmu Případ mrtvého neboštíka, ty tam hraješ detektiva, já mám pocit, že ty role detektivů jsou ti souzený, mluvili jsme, vy se rapl, že jo, kde si hrál detektiva. A... Ano, no, je to takový období, no. A mně přijde, že ono se ani nic jiného netočí snad. Jako ne, ještě než... doktor by si mohl. Doktor, taky, no. Fantasy se hodně točí. To bych pohádky. Si klidně chtěl zahrát. Jo, no, něco. Nějaký princátku nebo ale to máš fantasy. Taky za sebou pohádku. Pohádky jo, jsem, ano, už jsem asi úvodu, z těch princů už přešel na detektivy, že jo, tak nevím, co je dál. Ale tak ono, jako těch detektivů, já si pamatuju, že poprvé, když jsem hrál nějakého policajta, tak to snad bylo, já nevím, jestli ve Čtvrtý hvězdě nebo v nějakým takovým roši a takhle v uniformě. Že? A z té uniformy pak člověk jako postoupí, povýší a už nemá uniformu, už je v civilu, je detektiv. No. Myslím, že ve fundusu už visí jedno ramínko, které je tvoje s uniformou. No, ale víte, vždycky už jenom přijdeš. Ono je zajímavý, že třeba ty policejní uniformy, nebo aspoň mi to tvrdili tehdy v kostymérně, že oni mají asi dvě velikosti. Uh-huh. Protože ty borci u té policie, že jedou podle mustru, musí být nějak všichni stejně velký, aby že to není tak, že já mám takovou velikost, učíte mi takovouhle uniformu, takže třeba ta košile standardní, ta nejmenší policejní i na mě vypadala jako docela vtipně, že jo? Což vlastně ve finále docela hraje. No. Takže jako já můžu být policajt jenom opravdu v civilním oblečení. No. Hele,
Hana Wagnerová se ve filmu nějak odhalila. Ty ses tam taky slíkal, nebo prozradíš aspoň tohle? Já jsem se neslíkal, ano. Ale Hanka trošičku se poodhalí. No, takže hurá do kina. A už tam chodí první dotazy ze Zlína hlavně. Vysvětleme to, tvůj brácha je taky na divadle, hraje ve Zlíně. Tam se Marek. Ano, Marek Příkazky. On tam se prosadil takovou celkem jako známou rolí. Řekneš, o co šlo? Tak jestli je mají lidi nebo posluchači na mysli Ovčáčka, Miláčka, ano. Tak to byl můj brácha, no, Marek Příkazky, tím toho zdravím. Ale... My ho taky zdravíme. A na co se ptají? A ptají se na to, jestli jste si spolu někdy zahráli, stáli jste spolu někdy na scéně nebo před kamerou? Jednou, já v posledních pár letech, co to každý jako děláme už na full time, tak jsme si nezahráli, teď abych nekecal, fakt nevybavuju si, že bychom si takhle zahráli spolu, ani nenatáčeli, ale kdysi, když jsme byli studenti konzervatoře, že my jsme se potkali vlastně na konzervatoři, když on je o dva roky mladší, tak jsme hráli divadlo v rámci konzervatoře jako ročníky dohromady spojení, tak to jsme si zahráli, ale to bylo naposled. Kde se to vlastně u vás objevilo, že budete jako oba herci? Koho to napadlo, nebo vy máte nějaký herecký zázemí doma? To vůbec nevím. Popravdě tuhle otázku dostávám často a nikdo z naší rodiny, ani co jsem tak pátral do minulosti, i když můj otec říká, že hraje furt, jako, ale takový jeho humor. Kluci, chtěli jste být slavný. No to jsme samozřejmě jako chtěli, že jo, to chce být každý, kdo to začne dělat, no. Tak samozřejmě pochopí, že to je úplně jinak všechno, no. Ale já jsem, pamatuju, že jsem potkal kamaráda, Petr Borovec, ten je teď už taky u divadla, hraje v Pardubicích divadle, taky ho zdravím. A potkali jsme se v 9. třídě na chodbě a on mi říká, co budeš dělat, kam si dáš přihlášku. Říkám, já nevím, jak ještě je čas, ne, dítě, jako brzo. On říká, no ale na konzervatoř. Já se budu hlásit na konzervatoř a říkám, a ty dítě nehraješ na žádný nástroj. On říká, ne, nepotřebuješ hrát na žádný nástroj, tam hudebně dramatický obor. Protože my jsme hráli ochotnický divadlo v oba, říkám, tak já chci taky. Tak jsem si vzal přihlášku, doma mi řekli, no tak si to vyplň, že já jsem to poslal, udělal jsem přijímačky, dostal jsem se na konzervatoř a najednou to takhle bylo. A jezdil jsem domů dva roky vlastně a ten můj brácha, ten byl 7., 8., 9. třída, že jo, a tak to poslouchal, já jsem vyprávěl neustále o tom, jak je to super, a on pak řekl, když byl v 9. třídě, že chce taky přijímačky dělat na konzervatoř. A taky na poprvý. To teďka, myslím, že jo, tak tam je první, druhý kolo, jasně. Že jo, a šlo to tak. Ty máš za sebou celkem dost divadelních scén, Městská divadla Pražská, Rubín, pak Vinohrady a teďka Dejvice. Ano. Co je ti blíž? To malý komorní Dejvický divadlo nebo třeba ty Vinohrady, kde lidem nevidíš do očí? Já myslím, že mně už je to tak nějak jako jedno, protože ona každá ta scéna má jiný specifikum. Já si dokonce myslím, že ono ani není, že se to jako ten rozdíl, jako dá se třít, hrát na velkým jevišti a na malým v podstatě jako stejně. Jako myslím teď nějak vnitřně nebo tak, ale ty prostě velká scéna chce větší gesta, malá scéna chce menší, niternější záležitosti, ale mě tam menší je bližší určitě. Před rokem se ti narodil potom, říkám to dobře, ne, je to rok, je to ano, 28. prosince. Přesně, jak se jmenuje, dělá ti radost. Jmenuje se Adam a ano. Dělá nám radost, je to táta, krásný. Jsi táta na plný úvazek. Jsem. Jak to probíhá. Přebaluješ. Ano, naučil jsem se všechny tyhle ty věci jako správnej táta a musím říct, že mi to vůbec nevadí, naopak to mám rád a snažím se partnerce v tomhle pomáhat, protože musím uznat, že to je pro ty maminky strašný záhul, teda od malička vlastně vypiplávat to miminko takhle a ten vlastně se vám změní život, že jo, úplně. Už to není, už jste prostě tři a ta zodpovědnost a tak dál, ale je to fakt jako, je to úplně jiný a je to krásný. Tvoje nastávající se jmenuje, jestli si dobře vzpomínám z úvodu rozhovoru, Veronika. Ano, zdravím Veronku. Zapamatoval jsem si to dobře, takže svatba bude kdy? Svatba bude, jestli to takhle jako, já nevím vlastně, jestli to chci prozradit, ale už je to asi jedno, naplánovali jsme to na srpen. Hezký. K
krásný. Je, děkuju. Bude to venkovní vestanek, hodně ano, lidí. Ano, takový to, jako u vody někde. No, my jak oba nejsme z Prahy, tak akorát tady jsme se potkali a žijeme tady dlouho, tak jedna rodina je právě ze západních Čech, druhá z jižní Moravy, takže musíme nějak spojit. Na středu, takže... Takže my jsme dneska s tebou sdíleli takový hezký příběh Lukáše, Adama a Veroniky. Mluvili jsme o pěkném českém filmu Případ mrtvého neboštíka, který je právě v kinech, takže ti děkujeme za návštěvu i za pozvánku. Přejeme hodně štěstí v herecké kariéře a zase někdy tady u Impulsových. Moc díky za pozvání, ať se daří.